popelář, vole. Fetuj se jak Max Payne. Ano, hned bych tě šutkal. Lanovka do prdele. Čára to nevíčí. Hej, ty vole, já ty vrnu nedám hodím. Já mám hlad, ale. Ty máš pořád hlad. Nehře. Jo, tak to no je. Kondeš, pane. Tak budu to kuch, bratr. Když máš velký batoh, tak ho máš prostě určitě plnej nějaký zlostný. Když máš velký batoh, tak budeš asasný. To tě vyjde. Tak další. A co má? Nevím, ty vole, nic, nějaká čupka. Čupka je mrtvá, vole.